O pouhých 6 dní později měli možnost zhlédnout film i studenti Novoměstského gymnázia, jehož je Martina absolventkou. Promítání byl přítomen režisér David Bonaventura. Nečekal jsem, že ty mladí, nechci říkat děti, ale ty mladí lidi, že vydrží takhle dlouho, a ta reakce byla úplně úžasná. Mě tleskali a zřejmě prostě se jim to líbilo a já jsem měl skoro slzy ve očích. Zdokumentovat osobnost výjimečné sportovkyně napadlo Bonaventuru před 6 lety. Pro myšlenku postupně získal kameramana Pavla Hlavatého, který je také spoluautorem dokumentu. Zbývalo jen přemluvit Martinu a kouče Petra Nováka. Příprava dokumentu trvala, dejme tomu, rok. Potom jsme v podstatě rok natáčeli a natočili jsme něco mezi 60 a 70 hodin materiálu. Další 3 měsíce strávil 5členný tým ve střižně a zvukařském studiu. Od původní vize se filmaři nakonec odklonili. Tak původní vize byla, že tu Martinu odkryjeme daleko víc. Ale tím, jak jsme ji poznali všichni, tak si myslím, že tohle byl maximum, kam se dá k té Martině dostat. Podle mě je strašně důležité, že jsme objevili, jaká ta Martina je, jaký je člověk. A vlastně do toho jeho soukromí nám vlastně v podstatě nic není. Stěžejním tématem je cesta mladé dívky z malého města mezi největší sportovce světa. Na ní je pozoruhodný fakt, že přes všechnu slávu a úspěchy zůstává skromnou dívkou z Vysočiny. Fascinovala mě Martina jako člověk. Ta mě fascinovala tím, jaká je, a vůbec i ten celý tým, jakým způsobem funguje. To mě na tom nejvíc fascinovalo a fascinuje do dneška, jakým způsobem oni umějí pracovat a jakým způsobem jsou pracovitý a vytrvalí a jak dřou, to do dneška prostě nechápu. Měsíc před uvedením filmu vyšla i kniha Sama proti času spisovatelky Radky Červinkové. Vznik knihy iniciovali sami filmaři. Kniha je osobnější a s filmem tvoří kompaktní propojený celek. V samotném filmu spisovatelka vystupuje a svým vnitřním hlasem vlastně přemýšlí o tom, jak tu Martinu poznává. Takže ona je ve filmu a v knižce se zase zmiňuje o tom filmu. 2 dny po novoměstské projekci se film promítal také v kině Vysočina, opět za účasti Davida Bonaventury. Televizní premiéry se dokument Sama proti času dočká 7. února, první den olympijských her v Soči.